Barokní kostel svatého Šimona a Judy, který byl postaven v první polovině 17. století v goticko-renesančním stylu, je spjat s velikány české i evropské hudby. Na varhany zde hrál například Wolfgang Amadeus Mozart či Joseph Haydn. Přestože se už dlouhá léta v této významné církevní stavě bohoslužby nekonají, je plně využívána pro kulturní a významné události. V současné době je kostel v pronájmu symfonického orchestru hlavního města Prahy. Děje se tady řada kulturních akcí renomovaných pořadatelů typu Pražské jaro třeba pravidelně, až po různé společenštější záležitosti typu například promocí vysoké školy. Kostel slouží hlavně jako koncertní síň s kapacitou 400 míst. Disponuje nejen výbornou akustikou, ale i vyhřívanou podlahou. Díky tomu je vyhledávaný místem pořadatelů akcí, ale i posluchačů. Takových prostorů, těchto parametrů v Praze tolik nenajdete, to znamená logicky, ten dům je velmi vytížen. V současné době tuto církevní stavbu vlastní řád svatého Jana z Boha milosrdných bratří. Ten nabídl městu odkoupení kostela za 125 milionů korun. V případě, že by tento návrh prošel zastupitelstvem hlavního města Prahy, odpadne symfonickému orchestru povinnost platit roční pronájem ve výši 800 tisíc korun. Tohle kostel je právě 10 let po rekonstrukci, to znamená, že pro město nevznikají další velké náklady, v podstatě se bude starat akorát o provoz a předpokládáme, že budou probíhat běžné údržby v řádu desítek, možná stovek tisíc korun ročně. Podle odhadu radního Jana Wolfa bude tento návrh projednávat zastupitelstvo v první polovině příštího roku. David Vilček, Televize Praha.